Přeji vám příjemnou, klidnou a takovou pokojnou třetí adventní sobotu. Mám radost z toho, že i dnes můžeme znovu uvažovat nad Božím slovem a že budeme moci nechat se oslovit Božím duchem. Modlil jsem se o to, abych dokázal předat tohle poselství. Když jsem šel tady do sboru od školy v Komejí Lhotce, tak jsem si uvědomil, jak je i zimní sobotní krajina krásná. Ledový příkrov, jak v pohádce. Tak jsem si říkal, jak je ten svět i přesto všechno, že poznamenán hříchem, přesto ještě pořád krásný. Dnešní sobota je nejenom třetí adventní, kdy si křesťanský svět během týdne bude připomínat narození Ježíše Krista, ale je to také doba, kdy si lidé nějakým způsobem, kteří jsou aktivní, co se týče firem, společností, korporací i státních různých ministerstev, dělají uzávěrky a nějakým způsobem ukončují svoji aktivní činnost, kterou vytvářeli během celého roku. Na mnohých obchodech možná brzy uvidíme tabulku inventura nebo něco podobného v tom stylu. V kancelářích, v různých účtárnách nebo na různých střediscích se účetní a různí inženýři a lidé odpovědní za počítání se skupují a nějakým způsobem dávají dohromady celý program, jak hospodařili v tom uplynulém roce, jak to fungovalo, budou počítat zisky, budou počítat ztráty, budou odpočítávat různé položky a budou se, možná se do toho zapojí nejenom počítače, ale taky i možná umělá inteligence a dneska a bude se vyhodnocovat, jak prosperovala ta daná společnost nebo firma nebo nebo samostatně výdělečně samostatně výdělečný subjekt, který produkoval během roku nějakou činnost. Myslím si, že budou lidé nejenom uvažovat nad tím a počítat svoje, hodnotit svůj rok, ale že budou také hodnotit to, jak fungovali oni jako lidé, možná v rodinách, možná ve společenství, možná, že i vy ve sboře tady budete dělat nějakou uzávěrku. Ale já bych chtěl dnes otevřít trošku jinou uzávěrku, protože v Božím slově můžeme najít několik uzávěrek, několik takových taková bilancování, která stojí za pozornost. Chtěl bych dnes otevřít takové bilanční nebo takovou uzávěrku jedné zvláštní osoby, která ale nebilancovala a nedělala uzávěrku v nějakém příjemném prostředí kanceláří, nějakých účtáren, v teple, v klimatizovaném prostředí, ale dělala bilanci ve vězení. A ta osoba nebilancovala uplynulý rok, ale bilancovala svůj život. Víte, ta osoba čekala nejenom na to svoje bilancování, jak dopadne, ale čekala také na rozsudek.
A v tomto případě se to pohybovalo mezi životem a smrtí. Protože jiné rozsudky to vedení nebo ten vládce nerozdával. Chtěl bych s vámi otevřít tu bilanci, která je velmi taková zkratkovitá, ale obsažná a má nám co říct. Otevřeme si společně epištolu k Filipenským, epištolu apoštola Pavla k Filipenským a tam budeme číst ve 3. kapitole od 2. poloviny 4. verše. Filipenským 3. kapitola a 2. polovina od 2. poloviny 4. verše. A tam stojí. Ačkoliv bych měl proč spoléhat na vnější věci, zdali se někomu jinému, že může spoléhat na vnější věci, já tím víc. Obřezán 8. dne z rodu izraelského, z pokolení Benjaminova, Hebrej z Hebrejů, jde-li o zákon, farizeus, jde-li o horlivost, pronásledovatel církve, jde-li o spravedlnost podle zákona, byl jsem bez úhony. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem kvůli Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všecko pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše svého pána, je mi nade všechno. Pro něho jsem to všechno ostatně odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista a nalezen byl v něm nikoli z vlastní spravedlnosti, která je ze zákona, ale s tou, která je z víry v Krista. Spravedlnost z Boha, založenou na víře, abych poznal jej a moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpení. Tolik apoštol Pavel, dříve Saul, mimořádná osobnost. Řekl bych, že tenhle apoštol se zapsal do dějiny křesťanství asi tím nejvýraznějším způsobem. Vlastně on se postaral o to, že se křesťanství a evangelium, kterého poslal kázat Ježíš Kristus, o jeho smrti a zmrtvýchvstání, rozšířilo po celé tehdejší Evropě. Apoštol Pavel začíná výčtem svých plusových položek, na kterých si zakládal, jak píše. Byl to jeho původ. Apoštol Pavel byl čistý Hebrej. On měl mamku Hebrejku i otce Hebreje. Dále zakládal si na svém rodokmenu. Víte, byli lidé, kteří si museli kupovat nějakým způsobem nebo se snažili nějakým způsobem se dostat do toho společenství židovského. A nebylo to vůbec jednoduché. Tam platili striktní podmínky. A apoštol Pavel byl z prominentního pokolení Benjamín. Následně apoštol Pavel deklaruje a říká, já jsem naplnil všechny požadavky, které měl Hospodin na lid izraelský. Já jsem byl 8. dne obřezán, což byl základní požadavek tehdy na miminko, kdy se narodilo. Já jsem absolvoval celý proces toho rituálního přijetí do tohoto národa. Apoštol Pavel dále říká, já jsem patřil k elitní skupině věřících. Já jsem byl farizeus. Víte, když někdo poví dneska farizeus, tak to zní jako nadávka. Se říká, ty farizeji jeden. Jo? To je absolutně negativní, špatné. Jo? Ale když tehdy někdo řekl o někom, že je to farizeus, to byla podsta. To bylo něco
noblesního. To byl výraz určitého obdivu, protože každý věděl, že ti farizové to fakt myslí vážně, že oni chtějí vyhovět Boží vůli, že oni chtějí být poslušní na prvním místě. A dopracovali se k tomu velice bolestnou cestou. Oni totiž těch za tu uplynulou dobu před zajetím, to měli úplně, jak se říká, na háku toho Pana Boha. Oni si dělali, co chtěli. A vždycky, když potom přišlo na ně něco, tak zazvolali, Pane, vyslyš nás. A Pan Bůh se slitoval, pomohl jim. Ale to se pořád opakovalo dokola. Pořád dokola to stejné. A tak nakonec Pan Bůh dopustil, že se dostali do zajetí. A to bylo strašné zajetí. Nemáme potuchu o tom, co to znamenalo pro Hebreje takové likvidační zajetí. Jít úplně na jiný konec světa, do pohanské kultury, tam být asimilován v daleko pohodlnějším životě, v bohatším životě, v komfortním blahobytu Babylona, protože to bylo skvětající město a skvětající země. A oni tam vlastně přišli skoro o svoji identitu. Přišli tam k újmě deset pokolení Izraele a částečně i další dvě judská pokolení. A zpátky se vrátili jenom malá část, abychom si nemysleli, že ten lid izraelský odešel do zajetí a takový, jaký tam byl, se vrátil. Zapomeňte na to. Vrátila se jich jenom malá část. Dokonce neměli ani kněze mezi sebou. Měli velké problémy vůbec dát dohromady ten svůj svatyňový systém. A tehdy vznikla skupina, kteří si řekli, ne, my už nechceme, už toto se nikdy nesmí stát. My budeme dodržovat, zachovávat všecku Boží vůli a budeme ji dělat ještě více. A to byli farizeové. A oni to fakt mysleli vážně. To nebyli nějací prostě z principu nějací podvodníci. Oni to fakt mysleli vážně. A apoštol Pavel k ním patřil. A nejenom to, že k ním patřil, on se dokonce vypracoval a podle křesťanské tradice se vypracoval až do Sanhedrinu, čili on byl součástí toho vedení té židovské rady. A podle takových komentářů jsem se dověděl, že dokonce aspiroval na vůdce, na hlavního šéfa toho Sanhedrinu, protože byl velmi schopný. To byl člověk, který uměl čtyři jazyky tehdejší, měl nejlepší vzdělání a měl absolutně jako skvělý kádrový profil. A byl úspěšný. Byl to aktivní člověk, měl charisma. A on dokonce šel tak daleko, že on se snažil tu čistotu té pravdy udržet i v zahraničí. A tak si vyprosil, aby dostal povolení od tehdejšího vedení, aby šel a vlastně v těch okolních židovských diasporách, aby tam chodil likvidovat to bezbožné nebo to odpadlícké nějaké hnutí, které se začínalo šířit, nějaké křesťanství. A on to chtěl dobře, on chtěl, aby ta čistá pravda, kterou on přijal, aby prostě fungovala dále. On nechtěl, aby byla rozložena něčím novým. A tak si představte, že apoštol Pavel šel i do zahraničí, tentokrát do Sýrie, a angažoval se ve prospěch očištění své skupiny náboženské. Další tam je výčet, a ten je velmi pozoruhodný, on říká, z hlediska Božího zákona jsem byl bezúhonný. Dokážete si říct někdo o sobě, že jste byli bezúhonní? Z hlediska Božího zákona? My každý den řešíme. Každý den. Jeden vedle druhé, jak zde sedíme. Není výjimka. Prosím vás, víte,
o kom se píše v Božím slově, že byl v Božích očích bezúhonný, vzpomenete si, trošku vás potrápím. Víte, kdo to byl? Můžete říct nahlas klidně. Ano, Job, výborně, je vidět, že se orientujete. Jo? Následně to byl Simeon a jeho žena, když v chrámu vzal to miminko v tom čase narození a viděl v něm a říkal, to je Boží syn. A je u něho napsáno, že on i jeho manželka byli v božích očích bezúhonní. To je síla. To jsou pouze dva případy, kdy Bible píše, že byl někdo bezúhonný. A následně si tady apoštol Pavel říká, a já jsem byl z hlediska Božího zákona bezúhonný. Dokážete si to představit? A tady končí výčet těch plusových položek. Tady to končí. A najednou jakoby se to zvrtlo a dochází k drastickému obratu. Prosím vás, co je potřeba pro to, aby člověk drasticky změnil svůj žebříček hodnot? Aby přehodnotil svoje nastavení? Aby přehodnotil svoji vizi, kterou má životní? V takovém věku, jako apoštol Pavel, tehdy se říká, nebo komentáře píšou, že mohl mít kolem 35 let apoštol Pavel, což už byl zralý muž. Dokážete si představit, co dokáže změnit takhle člověka? Já si vzpomínám na svého kamaráda, se kterým jsem pracoval tehdy ve firmě, kde jsme dělali revize a opravy výtahu. To byl člověk asi ve věku 50 let, zkušený, jednoznačný, on se vyznal, měl rodinu v zahraničí, tehdy ještě to bylo za komunistu, měl velice kvalitní automobil, měl bavoráka, my jsme se vždycky jenom chodili, tak jsme dýchali kolem něho, jak přijel do práce. Jo? A mu bylo všechno jasné. On měl na všechno jasný pohled a dobrý pohled měl. Jako jo? Nemohu říct, že by byl mimo. Jo? A představte si, že stala se jedna věc a on kompletně přehodnotil celý žebříček svých hodnot. Ale úplně. Já jsem tomu nemohl uvěřit. A víte, jak se to stalo? On na svém bavoráku měl čelní srážku s nákladním autem. Zůstal na vozíku. A 3/4 roku se z toho vzpamatovával. Když jsem ho navštívil, tak bylo vidět, že je úplně jiný, než byl předtím. A mi říkal, Pavle, všechno je jinak. Všechno je jinak. To, co jsem kdysi já považoval za strašně důležité, tak to dneska v mých očích jaksi nemá nějakou strašně valnou hodnotu. Je to někde úplně vzadu. A naopak to, co jsem chtěl, nebo to, co jsem považoval za takovou periferní tematiku, co bylo bokem, tak to vystoupilo do popředí a dneska si uvědomuji, jak jsem byl slepý a bláhový. Já se sám sobě divím. A víte, co to změnilo? Nebo co se stalo, že tenhle můj kolega se kompletně celý přenastavil? To byla čelní srážka s nákladním autem. Tenhle pán, který bilancoval, jehož bilanci jsme četli, prožil také čelní srážku. Ale ne s nákladním automobilem, a v bavoráku, ale narazil na Ježíše Krista na svém koni. Víte, to byla srážka, která ho kompletně změnila. Jeho priority se přenastavily. A on tam popisuje a říká, to, budu citovat, ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. Bratře a sestry, a na čem jsme si četli, nebo co jsme si četli, na čem si on zakládal?
zkusím vzpomenout na svém původu, na tom, že patří k vyvolenému Božímu národu, že má správné náboženství, že má správnou pravdu, že plní Boží požadavky, že je poslušný a ještě navíc poslušný, než měl být vůbec, že zachoval Boží zákon, že dodržel Boží požadavky, byl bezúhonný a dokonce se angažoval misijně ve prospěch čistoty své komunity. On píše, já jsem to pro Krista odepsal jako ztrátu. Prosím vás, jak tomu máme rozumět? Víte, apoštol Pavel byl neoslovitelný. On v tom stavu, v jakém byl, když jel do Damašku, kdyby za ním přišel ten nejlepší prorok nebo nějaký misionář nebo člověk vedený Bohem, neměl by šanci ho oslovit. On byl neoslovitelný. On si byl stoprocentně jistý, že má pravdu. On neuvažoval a nediskutoval s lidma na to téma, aby něco získal. On diskutoval proto, aby jim řekl, že on má pravdu a že ta jeho pravda je jediná. Pán Bůh, pan Ježíš viděl, že to je úžasný člověk, který to myslí vážně, ale že je neoslovitelný. A tak se rozhodl, že se s ním setká osobně, že ho to bude bolet. Víte, taková srážka s Ježíšem Kristem ho musela hodně bolet, apoštola Pavla. Vlastně byl tím poznamenán až do konce svého života. Apoštol Pavle si uvědomoval, že to, co dělal předtím, že to bylo všechno pozitivní, že to nebylo špatné, to bylo všechno dobré, to byla Hospodinova vůle. A představte si, že on neměl s Kristem nic společného, vůbec nic. Tento příběh nám dává najevo, že nějaký Kristovec může dodržovat, zachovávat, být v souladu a nemusí to mít nic společného s Ježíšem Kristem. To je zajímavé. A apoštol Pavel to popisuje z vlastní zkušenosti a říká, to, na čem jsem si dřív zakládal, jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všecko pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše svého pána, je mi nade všechno. Pro něho jsem to všechno ostatní odepsal a pokládám to nic, abych získal Krista a nalezen byl v něm, nikoli z vlastní spravedlnosti, která je ze zákona, ale z tou, která je z víry v Krista. To je úžasné. To dává tomu verši úplně jinou dynamiku. Prosím vás, apoštol Pavel si uvědomoval, že bude končit. On čekal ve vězení na svoji smrt. Měl jsem možnost být v tom vězení. V Římě na Forum Romanum je mamertinské vězení, kde byl apoštol Pavel zavřený. Je to odporná, hnusná díra, vytesána ve skále, bez oken, je tam vlhko, zima. A on si uvědomoval, že čeká na smrt. On neměl důvod fantazírovat, nebo psát nějaké nesmysly, nebo něco prostě. Tak lidé, kteří ví, že skončí, tak jsou brutálně pravdiví. Oni nemají potřebu si na něco hrát nebo něco předstírat. Oni jsou brutálně pravdiví. A apoštol Pavel píše. Víte, apoštol Pavel píše, pokládám to za nic, abych získal Krista. On si uvědomoval, že on měl všechno. On všechno dodržel, zachoval, ale neměl s Kristem nic společného. A když ho Kristus zastavil a on na něho narazil, tak se ho ptal, kdo jsi? Že on vůbec neviděl, že nějaký Kristus, prostě, že to je nějaká bytost. Kdo jsi? A Ježíš mu říká, já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. On mu neřekl, já lobuju za ty, které ty pronásleduješ. Ale on mu říká, já jsem
Ježíš, kterého ty pronásleduješ. To znamená, že apoštol Pavel tím, že pronásledoval ty lidi, kteří ho nějakým způsobem nesli dál, tak vlastně bojoval proti Ježíši Kristu. On nejenom, že ho neznal, on dokonce proti němu bojoval. A míra frustrace apoštola Pavla v tomhle výroku je naplněna tím výrazem. A vůbec všecko pokládám za ztrátu, nebo to, že jsem poznal Krista svého Pána i mi nade všechno. A pro něho jsem to všechno ostatní odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista. Víte, překladatelé měli s tímhle textem velký problém. Protože v původním znění, v otrockém překladu z řeckého textu, a přibližuje se tomu krajický překlad nejblíž, mám to jako lejna, abych Krista získal. Dokážete si představit? Kdyby vám váš pastor poslal nějaký dopis tady, bratřím a sestrám do Komilotky, aby řekl tak, jako to jsem si myslel, že to je na prvním místě, ale mám to jako lejna, abych Krista získal. Co byste si o něm řekli? A řeknu vám tak, že to slovíčko lejna, to je už zahlazené trošku. V původním znění je použito jako zvířecí exkrementy v hovorovém tváru. A protože řecký nový zákon je napsán v řečtině koiné, což je určité nářečí, je to hovorový jazyk, tak je to hovorový výraz. Tak si představte, že by někdo napsal v hovorovém tvaru takovýhle výraz vám tady do někoho dopisu. Já myslím si, že jako první by musela jít nějaká stížnost na združení. Prosím tě, toho bratra trošku ho zmírněte, on to přehání, on je někde úplně mimo. Byla by to stížnost na něho a právem, že jo? Protože takový tak expresivní termín použít, to je síla. Co tím chce apoštol Pavel říct? Že vzdělání, původ, jeho čtyři jazyky, které uměl, jeho znalost Tory, jeho zachovávání Božího zákona odhazuje jako nějaký hnůj? Já myslím, že ne. Když to budeme poctivě číst, tak nám dojde, že on píše, že já jsem to zakládání si na tom odepsal jako hnůj. To značí, že tyhle věci jsou super, které jsem vyjmenoval, na kterých on spolehal, které byly jeho základem, nebo byly jeho jistotou, ale on pochopil, že si na nich nemůže zakládat, že on jeho nezachrání, že ho může zachránit jedině Ježíš Kristus a víra v jeho oběť a jeho milost. To je jediné, co má potenciál zachránit. To ostatní, to byly ukazatele, které mohli nějakým způsobem nasměrovat ho, ale nemají potenciál ho zachránit. Víte, apoštol Pavel bilancuje dál a pokračuje. Já si dovolím ten text přečíst z anglického překladu Message. To je takový jakoby parafrazovaný text. Kvůli Ježíše Krista jsou všechny tyto mé veledůležité jistoty, na kterých jsem si zakládal, už pryč. Když jsem je porovnal s úžasným privilegiem osobního poznávání Ježíše, mého Pána, staly se pro mne bezvýznamné, jako psi výkali, a vyhodil jsem je do odpadu. A to proto, abych mohl obejmout Ježíše Krista tak, jak on už předtím obejmul mne. To je síla. To je síla. Mě zaujala ta poslední věta. Já jsem to udělal proto, abych si osvobodil svoje ruce a mohl obejmout Ježíše Krista, jak on už předtím obejmul mne. Rozumíme tomu? Rozumíte tomu? To je síla. Víte, obejmutí to je velmi intimní počin. Když někoho objímáme, nebo se s někým objímáme, tak
padaj komfortní zóna. Dovolím si vás trošku probrat. Víte, kolik je komfortní zóna podle našich takových společenských pravidel a etikety? Víte, jaká je komfortní zóna, kterou bychom neměli v rozhovoru nebo v kontaktu s druhým člověkem překračovat? Víte, kolik? Prosím? No, je to hodně blízko. 75 centimetrů. Když jdete blíže, tak už to není v pořádku. A chápu to, protože se mi často stává, že mě někdo třeba chce něco tak naléhavě sdělit, že mám tu jeho tvář skoro před očima a vím přesně, co měl na snídání nebo na oběd. A apoštol Pavel říká, abych mohl obejmout Ježíše Krista tak, jak on předtím obejmul mne, potřeboval jsem si osvobodit od svých domnělých jistot, na které jsem spoléhal. Apoštol Pavel pokračuje ve stejné kapitole, ve Filipinském třetí kapitole, pokračuje a popisuje dále tu svoji bilanci. Můžeme číst od 12. verše a tam stojí. Nemyslím, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Ježíš Kristus. To je úžasný text a vele důležitý. Já jsem ten text dlouhá léta, možná do svých 35, 40 let, vnímal trošku jinak v tom starém překladu. Snažně běžím, abych i uchvátit ti mohl, načež uchvácený jsem. Znáte ten text, že jo? A mě to bylo celou dobu vykládáno, já jsem v tom vyrostl, že my vlastně musíme se postavit, se rozhodnout, postavit se na ten start a vyběhnout a běžet, co mi síly stačí. A když už nemůžu a už prostě padám, tak ten Ježíš přijde a potáhne mě do toho cíle, urychlí ten můj běh, abych mohl doběhnout a byl vítězem a měl tu korunu života. Víte, ale ten text, kdybyste si ho přečetli v původním jazyce, tak vyznívá úplně jinak. V těch novějších překladech je srozumitelnější. On zní i takhle. Běžím, abych se zmocnil té dokonalosti a toho vítězství. Tak, jak se mě předtím zmocnil Ježíš Kristus. Tento ekumenický text říká, protože se mě zmocnil Ježíš Kristus. Čili to schéma toho mého běhu je úplně jiné, než jsem si myslel kdysi. Na prvním místě je to, že Ježíš Kristus mě objal. On mě obejmul. On za mě zemřel. On mi nabídnul sám sebe. On mi nabídnul lásku, on mi nabídnul záchranu. A poté, co to přijmu, tak já samozřejmě mohu to obejmout a odmítnout, že jo? Ale poté, co to přijmu, tak mohu s ním běžet dále. Čili myšlenka je v tom, že on nečeká, až budu padat někde před cílem, ale on se mnou vybíhá ze startu a celou dobu se mnou běží. Bratři a sestry, to je úplně jiná filozofie. Je to povzbudivé a nádherné. Ve studijním překladu ten 14. text, verš zní: běžím vzhůru v Kristu Ježíši. To je úžasné. Dokážete si představit běžet svůj běh života v Kristu Ježíši? Co to pro nás znamená? Nebo co by to mohlo pro vás znamenat? Že běžíte v Kristu Ježíši. To je taková obrazná řeč. Já jsem ve něm, on ve mně. Apoštol Pavel dokonce v 17. verši té kapitoly té své bilance říká, napodobujte mě. Bratři a sestry, co byste si řekli, kdyby tady přišel nějaký člověk, nebo kdybych já tady řekl, tak bratři a sestry, napodobujte Pavla Kantora, napodobujte mě teďka, jak já běžím úspěšně, napodobujte mě.
Co byste si o mě pomysleli? Ten kantor, ten se zbláznil. Ten se chválí. Moje babička mi vždycky říkala, když se někdo chválí, to jako kdyby se mazou čímší. Že? To znáte. Že jo? Ale to tak vypadá z pohledu toho původního chápání toho běhu. Kdybych já měl vyběhnout sám, tak bych to tak mohl chápat. Napodobujte, jak jsem vyběhl, jak bojuju, jak zápasím ze všech sil a potom na konci, když už nemůžu, tak mi ten Kristus potáhne. Ale tímhle tím textem, který apoštol Pavel píše, napodobujte mě, říká něco jiného. On říká, držte se toho Krista nebo přijměte ho, když vás obejme, tak, jak jsem ho přijal já. Obejměte ho. Přivíňte se k němu. Běžte s ním. To je jeho jistota. Přimkněte se k němu, jak jsem se přimknul já. Poté, co jsem zjistil, že to, co jsem vynakládal předtím za úsilí, že mi to nezachrání samo o sobě. Víte, apoštol Pavel uzavírá svou inventuru v jiném listu, když píše svému kolegovi těsně před popravou. Podle komentářů to napsal těsně před svojí popravou. Můžeme si najít 2. Timoteovu 4. kapitolu a tam od 6. verše. A tam stojí. Dobrý boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru zachoval. Nyní je pro mě připraven vavřín spravedlnosti, který mi dá v onen den Pán, ten spravedlivý soudce. A nejenom mě, nýbrž všem, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Bratře a sestry, to je úžasný text. To je úžasné curriculum vitae. To je prostě úžasná formulace. On znovu má tu jistotu a může říct, já jsem běh dokonal, já jsem víru dodržel, zachoval a já mám to spasení jisté. To tam je v tom textu. A víte, proč to mohl říct? Jedině proto, protože věděl, že se celou cestu držel Ježíše a že běželi spolu. Že to nebylo půl cesty on a potom, když už padal, tak tady Ježíš ho potáhl. Vůbec ne. Běželi spolu od počátku až do konce. Víte, apoštol Pavel říká, já už budu obětován. Kdo by chtěl umřít v 50, možná 5 letech, když byl apoštol Pavel popraven? Apoštol Pavel cítil obejmutí Ježíše, cítil se obejmut Ježíšem Kristem. Tolik bilancování a inventura tohoto zvláštního muže, apoštola Pavla. Možná dnes nebo zítra, možná za pár týdnů bude končit rok a my budeme bilancovat, co se nám podařilo, co se nám nepodařilo, kde jsme zklamali, kde se nám to zvrtlo, kde se nám to naopak podařilo. Budeme vyhodnocovat svoje zisky, svoje ztráty, ale rozhodně nebudeme v pozici apoštola Pavla. My nebudeme nebo nemusíme čekat na gesto Nerona, protože Nero znal jenom 2 gesta. On znal takové gesto a takové. A víte, co to znamenalo? To znamenalo smrt a to znamenalo život. A apoštol Pavel správně pochopil, že dostane tohle. On už nemohl nic změnit. My ale máme z Boží milosti šanci spousta ještě změnit. Můžeme to, co se nám nepodařilo v roce 2024, máme šanci napravit v roce 2025. Chtěl bych vás každého jednoho povzbudit, abychom se zamýšleli častěji nad tím, co je má jistota. Na čem si zakládám? Na čem si zakládám? No, my přesně víme, na čem bychom si měli zakládat. To my všichni teoreticky víme. To my všichni víme. Na to se vás neptám. Já se vás ptám, abyste si sami sobě řekli,
na čem si opravdu v reálu zakládáte, a to víte jenom vy. Co je vaší jistotou? Víte, dneska si lidé zakládají na různých věcech. Většina lidí se zakládá na tom, co vidí svýma očima jako zisk. A hlavně si lidé zakládají sami na sobě. Možná na nějakém ekonomickém profilu svého života. Na úspěšné rodině. Na tom, jaký účet je na jeho kreditní kartě. Možná na dětech. Na tom, jak funguje vaše firma. Možná na tom, jak vypadáme nebo vypadáte. Zvlášť ženy. Možná si někdo zakládá na své duchovnosti. Na tom, že je příslušník té nejpravověrnější církve, která má jako jediná pravdu. A všichni musí k ní přijít. Možná někdo si zakládá na tom, že umí perfektně vyložit Boží slovo. Že rozumí všem proroctvím. Že zná konec dějin lidstva a všechno ví. A ti to neví. Ale apoštol Pavel říká, já si zakládám na něčem jiném. Já si zakládám na tom, že mě Ježíš Kristus obejmul. Že mě nabídnul sám sebe. Já jsem to pochopil na cestě do Damašku. Já jsem pochopil, co mám a co nemám. Víte, každého z nás, každého člověka přicházejícího na svět, Ježíš Kristus objímá a nabízí mu sám sebe. Prosím vás, už jste někdy někoho objímali a zjistili jste, že on nereaguje? Mně se to stalo, když jsem byl nějakých možná 19 let, tak jsme měli ve sboře jednu holku, která se mi strašně líbila. A já jsem trošku zneužil její narozeniny a já jsem ji šel popřát, jsem ji jakoby obejmul. Jo? A já jsem cítil, že to je kus dřeva, že nemá vůbec zájem o mě, že prostě, že to je absolutně nevhodné, že jsem úplně mimo, že prostě, že to není ono, že ta zpětná reakce byla úplně nulová, že to je nechtěné. Jak byste se cítili, kdybyste v nějaké intimní chvíli se svojí partnerkou nebo se svým partnerem, sestra nějaká, že byste prožívali nějakou velmi intimní chvíli, cítili byste se úplně nejblíž, cítili byste se tep svých srdcí a najednou byste si všimli, že ten partner nebo ta partnerka vám šeptá nějaká laskavá slova, a nebo byste si všimli, že on se po očku dívá, má v ruce mobilní telefon a po paměti tam něco SMSkuje. Jak byste to vnímali? Jak byste to vnímali? Já to nedokážu posoudit, protože jsem takovou chvíli ještě nezažil. Ale vy, kteří jste to zažili, jak byste se cítili? Já se vám musím přiznat, že mě by to strašně vadilo. A první myšlenka, která by mi naskočila do hlavy, by bylo jako... Komu to posílá? To já jsem, nejsem nejdůležitější v jeho očích? To on se tam někde větví a tam něco posílá, tam něco, nějak SMSky tam posílá? On mě vůbec nemá rád, nebo mě nemá ráda. Takové myšlenky by mi šly hlavou. Prosím vás, nedávno jsem četl v jedné knížce takovou reflexi jednoho křesťanského psychologa, který píše knížky, je to velmi respektovaný křesťanský psycholog, je zároveň lékař a věřící člověk. Je dokonce pastor. A on napsal v jedné své knize, já jsem si to tady opsal, a tam stojí. Moji návštěvníci nebo moji klienti jsou jak ateisti, tak křesťané. Ale píše,
V posledních 5 letech, a tu knížku psal asi před dvěma roky, v posledních 5 letech zaznamenávám nárůst klientů vyhořelých, vnitřně rozpolcených a unavených. A to z řad křesťanů, kristovců. Jsem překvapen, že mají dobré rodinné poměry, funkční vztahy v rodině, seriózní praktikování svého náboženství. Byl jsem zmaten. Hledal jsem marně příčinu, proč jsou takoví, jací jsou. Po 5 nebo 6 sezeních zjišťují jednu pozoruhodnou věc. Protože když přijdete k psychologovi, ještě jsem tam nikdy nebyl, možná někdy přijdu, nevím, nebo půjdu někdy, to nevím, ale když tam přijdete, tak jeho léčba nespočívá v tom, že vám zengenuje hlavu a poví, co vám je. Ale on si s váma povídá. Má takzvaná sezení. Vy si spolu, on vám klade otázky, vypráví si a vlastně pomocí těch otázek a těch odpovědí on si vás mapuje a dává si do, tak jak si do povědomí, jak na tom jste. A on píše, teprve po 5 či 6 sezeních zjišťují jednu pozoruhodnou věc, že tito pacienti kromě svého aktivního křesťanství chtějí zároveň naplno uchopit a zužitkovat nabídku, která jim jde zvenčí, z komerčního světa, z komerčního kolotoče. A zhrnul to slovy, chtějí jednou rukou objímat Krista a druhou tyhle možnosti. A dodal, mám těžký problém jako psycholog, jako pastor, vysvětlit jim, že se to nedá spojit. A ani stihnout časově. Víte, to mě strašně oslovilo tohleto. A cítil jsem se sám osloven. Moc bych si přál, abychom byli ti, kteří se necháme obejmout Ježíšem Kristem. A osvobodíme si ruce od našich domnělých jistot. A soustředíme svoji energii na osobu. Ne na nějaké jiné věci. A to mohou být různé věci. To může být výklad nějaký, věrouka, proroctví. To může být spousta jiných věcí, které nás ale nemají sami o sobě šanci zachránit. A apoštol Pavel to vyjadřuje slovy, kde píše, kde píše text. A tam stojí, já vím, komu jsem uvěřil. A ne čemu, ne nějaké teologii, ale o sobě. Se jedná o osobní vztah. Nás zachraňuje osobní vztah s Ježíšem Kristem, bratři a sestry. To je síla. Apoštol Pavel potřeboval osvobodit svoje ruce a naplno uchopit nabídku, kterou mu dal Pán Ježíš před branami Damašku. Nechal se uchvátit Kristem. Přeji vám všem, sestry a bratři, abychom se nechali uchvacovat i v tomto adventním čase, i v novém roce. Přeji si, abychom mohli říct společně s apoštolem Pavlem, já běžím vzhůru v Kristu Ježíši. Já běžím vzhůru v Kristu Ježíši. Do nového roku 2025 vám přeji všem, celému vašemu sboru i vašemu společenství. Vedení Duchem Svatým, protože to je, jak jsme se dnes učili v úkolku, to je klíčová postava nebo klíčová osoba, která zastupuje na zemi nebo nahrazuje na zemi osobu Ježíše Krista, která pracuje na našem spasení a vede nás. Přál bych si, abychom mohli s apoštolem Pavlem říct naplno, to, co apoštol Pavel vyznává
tváří v tvář svému konci. Dobrý boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru zachoval. Nyní je pro mě připraven vavřín spravedlnosti, který mi dá v onen den Pán, ten spravedlivý soudce. A nejenom mě, nýbrž všem, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Amen.